Takže čaute lidi, vítám vás u dnešního videa, je to první video z nové série her Free to Play a jsme tu asi už po páté. Jsme tu u Warframeu spolu se Sandmanem. Nazdar, už po páté. A tak to jako jestli nám to zase spadne. Už by snad konečně nemuselo. Už to mám docela. Většině nějaké problémy. User entered your channel. User left your channel. The mining equipment is nearby. It must be destroyed to prevent the Grineer from developing energy weapons. User entered your channel. Asi jsme se měli domů předtím, ale teď už to je jedno. Chci o té hře něco nějak říkat, aby lidi věděli, nebo co. User left your channel. Mně se to zdá takové moc lehké. Jako co teď? Ta mapa. Už je jedna. Kam tudy? Kam kudy tudy? Uh-oh. Někudy tudy? To nebyl dobrý rozběh, počkej. Znova? No. Tak ne. Ne, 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 ne. Je takový má. Asi to obejdem. Dobře, jen. Užeru. Aha, ten. Zase tak jednoduchý to není, tady je nějak moc, čeče. Já nemám ruku. Já nemám ruku. Já mám v ruce meč a nemám ruku. No konečně. Jo, však proč ne? Dobrý bugy. Jo, to je hodně, no. Nech mi bejt. Nebo kolik jich je tady? Pokračujem. Někde? Asi ne. To je jo, jdem. Tady se retuji. Že ono mi to dá zase náboje do sniperky. Jo. Tudy. Psa. Tady. Kam jdeš? Já nevím. Tady stojím. Tady jsem. To to slyšíme, ne? Uši, tady. Kde seš? Tě tu trošku killuju. Dobrý, už jdu. Uíííí. Pohoda. Oh, je, sorry, to se s tím, jsem to začal trošku sekat. Hackneš to, nebo? Počkej, co? Kde? Tam něco bylo na hacknutí, vzadu. Jo, okej. Okay. Dobrý, já se mě postarám. Odkač. Je to. Okay. To je tudy. Je to tady. No. Je to jsou ty hlenský. No synchronizovaní celkem, skoro. Bum. Bum. Počkej, tady někdo střílí od někač, odkač. Tady. To je jedno, dělej, otvírej. Ačkej, on chodí za mnou ten blbec. Už jdu. Já to sám neotevřu. Já vím, že ne. Zase někdo po nás, ty vole, nějaký zmetek. Dělej. Hej, odkaď. Počkej, dám. Tam ze zora. Tak kde je ten zmetek? Jo, už ho vidím. Mám ho. Ty vole. Aha, to už jsou otevřený ty vrata. Bůra. No, to teda jsou. Tady si
Levou a pravou, nebo jak? Je to jedno. Jasně, jo. To je. Trošku to tu zdrtím. Hotovo. Tak je poklad. Kde seš? Někde jsem. A je tam mě kuchal zezadu. Jo. Tak nemůžu trafit. Už. Já jsem zatím nahackoval další blbost. Alarms reset. Super. Hej. To jsou zmetci. Dík. No problémo. Jede. Ne, to jsem nechtěl. Špatná schopnost. Počkej, tady. Počkej, tady dole je nějaká ta mašinka, myslím, ne? To mám nezničit. Jo. Jdu na ní. Stejně dobrý. Bum. To je taková blbost, že jak můžeš zničit prostě mačetou, nebo nějakým prostě nožíkem, takhle tank, nebo těžební stroj, nebo co to je. Zvadu. Nevím, to je normálka. Prostě hry, no. Ty skluzy jsou dobrý, jako na téhle hře je fakt super, že to je spojený. Vlastně akce s parkourem a se vším možným. A třeba ty volorány jsou tady opravdu dobře udělány. Kam dál? Jo, tady. Kudy někudy. Výtah? Jo, jo, výtah. Jo. Tak jdem. Já na tom stojím? Uha. Nepovídej. Počkej, čekej na mě. Proč to posíláš dolů? Já nevím, jen tak. Uh-oh. Oh, jejich tam moc? Ani ne. To je jedno. Aha. OK. Já se s tím budu sát. Hej, tak to je moc tohle. Takovej buglej tam, vole. Jo, nevidím. Čekám na tebe. Ačkej, to chce nějaký stylový příchod. Tak ale dělej. Uí. A je to. Mission complete. Excellent work. OK, tak to je z tohohle videa vše. Z Warframeu asi ještě možná jedno video natočíme. No, taková krátká mise tohle, ne? No, asi něco těžší opak ještě. Vydám to asi ve stejný den a... Majte se.